jednotky 4. brigády rychlého nasazení. Nazdar! Přeji brigádě a vám i vašim následovníkům vše dobré do dalších desetiletí. A věřím, že nadále budete oporou pro Českou republiku. Děkuji vám za vaši službu. Služím vás. Uděluji pamětní medaily velitele 4. brigády rychlého nasazení. Podplukovník Petr Čejka se dnem 30. června 2024 jmenuje do vojenské hodnosti plukovníka.